Svět se změnil. Cítím to ve vodě, cítím to v půdě, cítím to ve vzduchu. Mnohé, co kdysi bylo, je ztraceno. Vše začalo jejich příchodem na CMG. Vedlo se jim všelijak. Nejmoudřejší a nejsličnější ze všech bytostí postupovali se samými jedničkami. Většinu však tvořili vybraní z plemene lidí, kteří zažívali silnější i slabší dny. A zbytek? Zbytek byli skvělí kovkopové a řemeslníci, kteří s vynaložením minimálního úsilí dosáhli svého. Takto spolu žili v míru a harmonii. Věci, již neměly být zapomenuty, zapomenuty byly. Z historie se stávala pověst, z pověsti báje. Na 7 let zmizela maturita z povědomí všech. Avšak vyčkávala. Do třídy se vplížila tma. Šířily se pověsti o stínu v ředitelně. Šeptalo se o bezejmenném postrachu. Maturita postřehla, že přišel její čas. Stalo se však něco, co nezamýšlela. Našel ji ten nejnepravděpodobnější tvor, jakého si lze představit. Brzy totiž přijde čas, kdy oktáva CMG bude utvářet osudy všech. Musíme za Hubáčkem. Pardon. Proč jste sem přinesli tento temný předmět? Nevíme, co s ním, nejde otevřít. Doufali jsme, že nám s ním pomůžete. Na to jsou i naše síly krátké. S maturitou si musíte poradit sami. Tak jo. Maturitu nelze zničit žádným uměním, které tu ovládáme. Byla vyrobena v tiskárnách Cermatu. A jen tam může být skartována a vy to musíte učit. My ji tam vezmeme. Ale neznáme cestu. Já vás tam zavedu. Můžeme, ale je tu ještě jedna cesta. Pojedeme výtahem.
Jeďte, páci. Už to bych chtěl, abychom šli dál. Tak jdeme. Jsem těžkým školením. Byl jsem poslán zpět, abych dokončil úkol. Pane učiteli? Pane učiteli? Tak mi říkávali. Teď jsem váš ředitel a vracím se k vám. Pospěšte si, není času na zbytek.